V dnešní části se seznámíme s upínáním a seřízením nástrojů pro výrobu součástí. K pochopení dnešní látky je potřeba chápat princip vztažných bodů na řídícím systému CNC stroji. Veškerá správa používaných nástrojů je definována řídícím systémem v tabulce nástrojů. Tabulka nástrojů je přístupná v řídícím systému MikroProc ze tří základních míst. První místo je hlavní panel systému MikroProc, kdy máme dispozici přístup pomocí funkční klávesy F9 do tabulky nástrojů. Další možnost je přístup do tabulky nástrojů z rozhraní simulace, kdy máme možnost funkční klávesy F7. Poslední možnost je možnost v CNC režimu, kdy opět pomocí funkční klávesy F7 můžeme navolit tabulku nástrojů. Při vstupu do tabulky nástrojů nám systém nabízí vstupní obrazovku pro určování korekce nástroje pro seřízení. Tlačítkem Escape zrušíme zadávání korekcí a zrušíme volbu v okně. Dostáváme se do tabulky nástrojů. Tabulka nástrojů nám uchovává data o jednotlivých nástrojích. Jednotlivé nástroje jsou určovány jednotlivými čísly, které jsou přiřazována k daným nástrojům. Máme je určeny v základním prvním sloupečku významu T a jednotlivá čísla popisovaných nástrojů. Určíme-li nástroj číslo T1, je vhodné jej mít označen a jeho základní vlastnosti a rozměry jsou popsány v přidružených kolonkách jednotlivých řádcích. Pohyb v tabulce nástrojů provádíme pomocí směrových šipek nahoru a dolů, po případě stránkování. Systém nám dovoluje spravovat až 99 nástrojů pro ruční zakládání. Jednotlivé nástroje jsou rozepsány v jednotlivých řádcích a určovány jednotlivými číselnými označeními ve sloupečku T. Sloupeček Text popisuje nástroj textovým dialogem, který si určíme, tak, abychom blíže charakterizovali popisovaný nástroj. Sloupeček P nám ukazuje polohu směru ostří, vůčivá korekci, která se vztahuje k určování korekci na poloměr špičky nástroje s využíváním funkcí G41, G42. Po případě, pokud tyto korekce nevyužíváme, není potřeba toto zadávání respektovat. Rovněž je potřeba respektovat polohu špičky nástroje při automatickém určování korekcí na řídících systémech stroje. Základní délkové korekce X a Z jsou poté charakterizovány základními délkovými hodnotami nástroje vůčiva nulovému bodu nástroje. Nulový bod nástroje je určen na stroji výrobcem stroje a vztahují se k němu základní korekce délek nástrojů v ose X a Z. Poloměr R je určení poloměru zaoblení břitu nástroje. Je rovněž určen výrobcem nástroje, popřípadě výrobcem použitých břitových destiček. Hodnota X dot a Z dot jsou dodatkové korekce a využívají se převážně při určování dodatečných délkových korekcí pro korekci řízení programu. Využíváme je zejména při opotřebení nástroje. Hodnota G nám určuje grafický obraz nástroje využíván v grafické simulaci systému. Pokud chceme daný nástroj editovat, vybereme si jej směrovými šipkami a editaci potvrdíme tlačítkem Enter. Nabízí se nám okno editace a zápis jednotlivých parametrů. První volba je určení čísla nástroje, druhou volbu provedeme buďto tlačítkem Tab, popřípadě pomocí ovládání myši.
editujeme název nástroje námi zvoleným popisem. Hodnoty korekci můžeme buďto zadat přímo, po případě je určíme zvoleným způsobem při odměřování korekci. Vidíme zde základní korekce osy X a Z, poloměr R, dodatkové korekce X a Z, polohu břitu nástroje P, číslo obrazu nástroje, které určuje řídící systém. Změnu obrazu nástroje provádíme tlačítkem F5, kdy se nám nabídne základní okno pro určení tvaru nástroje. V našem případě rychlou volbou můžeme určit na směr nástroje a jeho základní tvar. A k tomu přidruženými tlačítky předešli a další vybereme požadovaný grafický tvar pro námi určený nástroj. Výběr potvrdíme tlačítkem výběru, po případě s klávesou Enter. Význam grafického znázornění nástroje je pouze pro zobrazení v simulaci, nemá žádný význam a vliv pro řízení programu při samotném obrábění. Editaci nástroje potvrdíme tlačítkem Enter, po případě klávesou myši. Veškeré změny, které provádíme v tabulce nástrojů, je potřeba uložit. Provádíme to klávesou F7 a potvrdíme volbu pro uložení ano. Z tabulky nástrojů se dostáváme tlačítkem Escape. Nyní si ukážeme samotný postup pro určení jednotlivých nástrojů a jejich seřízení. Výukový stroj SMT16CNC využívá systému ručního zakládání, kdy každý nástroj musíme zakládat ručně. V řízení programu pro samotnou výměnu nástroje proto musíme respektovat vždy odjezd na bezpečnou pozici pro výměnu jednotlivých nástrojů při obrábění. Upínaný nástroj je fixován v upínacím držáku pomocí upínacích šroubů. Upínací držák dosedá do upínací základny a držák soustružnického nože musí být zajištěn minimálně dvěmi upínacími šrouby pro bezpečné upnutí. Samotné uchycení držáku do upínacího stroje je zajištěno pomocí rybinovité drážky a výška pro seřízení nástroje do osy se provádí pomocí stavěcího šroubu. Takže postup při upínání nástroje do upínací hlavy. Zvolíme požadovaný směr upnutí. Máme zde dvě možnosti. Buď to axiálně, po případě radiální směr. Samotné upínání se děje pomocí výstředníku a dotažení nožového držáku pomocí rybiny k tělu upínací hlavy. Dříve než najdeme samotné délkové korekce a seřídíme tento nástroj do tabulky nástrojů, je potřeba mechanicky seřídit polohu špičky nástroje vůčiva ose rotace. Provedeme to tak, že požadovaný nástroj upneme nejdříve v axiálním směru do horní polohy. Lehce zajistíme pomocí upínací kličky a upínacího šroubu. V ručním režimu se přiblížíme břitem nástroje do polohy upínacího koníku a najedeme výšku na osu nástroje pomocí opěrného hrotu. Před samotným seřízením se ujistíme, že nástrojový držák má volný pohyb v upínací hlavě. Povolíme stavěcí šroub pomocí upínacího klíče. Odjistíme pojišťovací matici
a pomocí stavicího šroubu si řídíme požadovanou hodnotu v ose soustružení. Při dosažení požadované hodnoty zajistíme na šroubu pojišťovací matici. Dotáhneme upínací držák k upínací hlavě a zkontrolujeme pohledem v rovině upínání polohu špičky nástroje vůčiva poloze opěrného hrotu. Po dosažení správné polohy je nástroj připraven k použití. Při přibližování nástroje vůčiva opěrného hrotu využíváme pohybu pinoli opěrného hrotu a eliminujeme riziko srážky při seřizování. Po dosažení požadované výšky nástroje vůčiva ose rotace můžeme tento nástroj upnout v požadované pracovní poloze a je připraven k dalšímu seřízení. Seřízení hlavních korekcí upínaného nástroje provádíme několika způsoby. My si ukážeme ten nejzákladnější, který zde máme dostupný, jelikož nejsme vybaveni žádnou sondou. Ukážeme si mechanický způsob najetí nástroje pomocí zkušebního kusu. Pro zajištění správnosti odečtu souřadnic je doporučeno opět najet do referenční polohy pro ověření polohy při odměřování. Tento způsob je již popisován v předchozích tématech, čili provedeme nájezd do referenční polohy. Pokud bychom měli navolen jiný nástroj, než měříme, došlo by k chybnému zapsání korekcí do tabulky nástrojů do jiné určené pozice a mohlo by tak dojít k nabourání stroje při samotné výrobě. Pro správné určení délkových korekcí jednotlivých nástrojů musíme respektovat vždy stejné známé místo, tak abychom dosáhli návaznosti jednotlivých nástrojů v určování jednotlivých délek. Využijeme k tomu tedy známý nulový bod stroje, který máme na čele sklíčidla. K tomu, aby nedošlo k poškození při nájezdu nástroje na samotné čelo sklíčidla, využijeme k tomu pomocný prvek, je to pevné měřidlo, v našem případě spárověrka 1 mm. Při nájezdu v ručním režimu si počínáme vždy tak, aby nedošlo k nabourání nástroje na měřenou plochu. V první fázi měření se přiblížíme do polohy pro měření nástroje poblíž měřené plochy. Počínáme si zvláště opatrně z důvodu absence ručního kolečka. Samotné měření provádíme ve směru odjezdu od měřené plochy, tak aby nedošlo k jejímu nabourání. Při odjezdu používáme směrové šipky v požadovaném směru, čili osa Z+, a podsouváme měrku. Pokud se potřebujeme navrátit při překročení požadované vzdálenosti, měrku odsuneme. Krokovým pohybem se přiblížíme blíže k univerzálnímu sklíčidlu a opět měrku můžeme přiložit. Dosaženou vzdálenost potvrdíme tím, že měrka nám jde lehce stuha zasouvat mezi styčnými body. Nyní stačí zadat hodnotu korekce délkové ose Z do tabulky nástrojů. Provedeme to tak, že vyvoláme tabulku nástrojů tlačítkem F7 a do vyvolané nabídky okna korekce zapíšeme požadovanou hodnotu. V našem případě využijeme spodních dvou kolonek, kdy nastavujeme nástroj na požadovaný průměr, po případě na požadovanou délku. V našem případě měříme požadovanou délku v ose Z
čili do posledního chlívečku zadáme hodnotu, kterou jsme naměřili. Respektujeme velikost známé měrky, čili 1 mm, tudíž do této hodnoty zapíšeme velikost 1 mm pomocí numerické klávesy a potvrdíme tlačítkem Enter. Provede se nám zápis korekce osy Z do tabulky nástrojů pro vyvolaný nástroj T1. Uložené změny potvrdíme tlačítkem F7. Před měřením samotného nástroje je potřeba, aby tento nástroj byl vyvolán jako aktivní. Pomocí příkazu F10 pro zápis bloku vyvoláme nástroj, který budeme měřit. Pomocí příkazu M6 T1 určíme tak délkové korekce nástroje číslo T1. Potvrdíme tlačítkem Enter a potvrdíme výměnu nástroje. Nyní jsme připraveni měřit korekce nástroje T1. Samotné měření provádíme tedy ve dvou krocích. V jednom kroku naměříme hodnotu délkové korekce Z a v druhém kroku naměříme hodnotu průměrové korekce X pomocí zkušebního kusu. Nyní si předvedeme naměření korekce X průměru pomocí zkušebního kusu. S nástrojem se spolehujeme do polohy pro najetí. Na obrobek a pomocí ručního soustružení přesoustružíme část zkušebního kusu. Dotkneme se nástrojem zkušebního kusu, odjedeme do bezpečné vzdálenosti, pomocí relativních souřadnic odjedeme požadovanou ubíranou třísku, přesoustružíme v podélném směru zkušební kus. Ve stejném rozměru, v opačném směru, se vrátíme nástrojem zpět. Odjedeme do bezpečné vzdálenosti pro měření. A zůstaneme stát nástrojem v soustruženém průměru. Nesmíme popojet v ose X. Provedeme fyzické změření o soustružené součásti a zjistíme o soustružený průměr. V našem případě rozměr odpovídá průměru 35,44 mm. Provedeme zápis do tabulky nástrojů se změřenou korekcí. V CNC režimu stiskneme tlačítko F7, opět vyvoláme tabulku nástrojů a do korekčního okna zadáme do položky nastavení nástroje nástroj nastaven na průměr. Zadáme hodnotu 35,44. Připomínám, desetinná čárka se píše desetinnou tečkou na písmené klávesnici. A tuto hodnotu potvrdíme tlačítkem OK. Požadovaná naměřená korekce se nám zavedla do hlavní korekce osy X s přiřazenou délkovou korekcí. Zavedené hodnoty uložíme do tabulky nástrojů. Potvrzení naměřené hodnoty můžeme indikovat na zobrazení hlavního panelu řídícího systému, kdy vidím při zadání korekce, že stojíme opravdu nástrojem T1 na průměru 35,44, který požadujeme.
Rovněž tak můžeme kontrolovat i zadání osy Z. Při určování korekcí můžeme rovněž využít doplňující funkce, které máme uvedeny v korekční tabulce korekce rozměru. Používáme to při dodatečném seřízení nástroje, kdy můžeme korigovat zmenšení průměru požadovaném v dané hodnotě, po případě délky zmenšení zvětšení. Nicméně je daleko jednodušší využívat základní hodnotu pro měření, tak aby nedocházelo ke zbytečným chybám při výpočtech. Čili doporučuji určovat nástroj vždy základním nastavením nástroje. Tyto hodnoty, které bychom uvedli do korekce rozměry, se opět zapisují do hlavních korekcí. Čili ztrácíme poté přehled kontroly. Opravdu doporučuji využívat možnost nastavení nástroje základních rozměrů. Nicméně systém nám tuto možnost nabízí. Tímto jsme si představili základní upínání a seřízení nástroje na výukovém stroji SMT 16 CNC.